Tak dneska se jedeme podívat do Osvětimi. Máme nějakých 8.11. V jednu hodinu bych měl být v Ostravě, tam mám spíchat s klukama. A měli bychom pokračovat do Osvětimi. Počasí by nám mělo přát. Tak doufejme, že se nám výlet vydaří. A tady na dálnici není co natáčet, takže se ozvu asi, až budu s klukama. Tak jsme v Ostravě na pumpě. Tamhle jsou kluci, už se oblíkají. Jede i Máchal. Honza a Petr. Takže jeden ve čtyřech se podívat do Osvětimi. A kde je Viagra? Ten tábor je úplně ohromný. Končí tam nějak, jak svítí ty auta, až tam někde vzadu končí. Strašný. Přijedete jenom kouknu na tenhle velký tábor, tak se tam prostě nedostanete. Což je docela logický. Ano. Tak, cestu jsme našli. Už by to tady mělo být někde kousek. Takže každou chvíli by měl začít ten druhý tábor. Máme před sebou bagr. Jo, tady už začíná. Jsem velký a stejně jsem malinký. Moc toho asi neuvidíte. Tady je asi 27 těch baráků. A tady někde na tom konci je měli tenkrát popravovat. Ale nevím, jestli to tady ještě stojí nebo ne. Tak my hledáme cestu sem, na Auschwitz, aby jsme tady získali vstupenky zdarma a ty vstupenky zdarma platí vole i do toho druhého tábora. Do čtyři. Jo, ve čtyři. A kolik je hodin? No.
Tam je do 4, že? Jo, jako, že na čtvrtou hodinu to je. To bylo na čtvrtou, na čtvrtou. Jo, to čo. Ale my jste domluvili, že jsme nestratíme. Ale proč nás tam teda nechtěli pustit do toho tábora, když je to zadarmo? To je, to je polská logika, bych řekl. No, co kdybychom teda do těch 4 hodin zvířeli tam, odkud ty lidi jdou? Tak nakonec jsme se domluvili, že půjdeme navštívit ten velký tábor. Ten malej si můžeme nechat na jindy. To obrovský. Jsou si sprchy, ne, tady. Já cítím jenom kudo ten. Jsi taky. Vidíš? No, si to vyfoť, ne, to máš prázdný. Nás nepustí dozadu, ty vado. Počkej, to jako tím topili a tím... No. Aby to fučilo všady teplo. Ano, ale tam museli topit asi taky. Jo. Pojď tam je druhý komín. A ten teplo, to teplo šlo potom takhle, potom tom. Pierwsi więźniowie objęli lepsze funkcje w obozie, więc mieli większe szanse na przeżycie tego obozu. Ale Jerzy Poznan tutaj... Ale je to teda ohromný, ty vado. To když někdo kouká na ten Google a to, tak to prostě fakt ta velikost tam prostě úplně zaniká. Tady najeli, ty vole. Oni se tady zradili. Tyhle mají křivy. Měli spravit. To pár lápky třeba. To je strašný. A v té zimě, ty vado. Tak jsme došli na konec tábora. Tohle je pohled z druhého konce. A jsou ruiny. Jestli to je po těch pecích tady. Já si myslím, že to bylo. Tady má se chodit. Aha, tak tady byl vles teda. Sane. No přesně. Mama to vždycky se chytá za hlavu, že vždycky dokáže vybrat. Druhá pec. To byla komora, ten vchod je úplně stejný tam. Ano, ano, tam nahoře je ten vchod a...
Sanitariusze SS. Tak pro dnešek to bude asi všechno. Vracíme se teď s Osvětimi do Ostravy. A za dnešní takový mini výlet budu mít na to nějakých 620 km. To jde na první den prodlouženého víkendu. Spokojenost. Hlavně, že jsme viděli, co jsme chtěli. A zítra už se přesuneme na Slovensko na ten sráz. Tak díky za sledování a zatím ahoj.